Já, Rastafari, Silasiai, jo mi drazí diváci, já jsem tady a dneska budu mluvit o lidech, kteří si říkají pod mý hůd a najdete je na Instagramu, na YouTube, najdete je všude prostě, jo. A co to je za lidi? Oni vlastně dělají něco jako je The Mac, recenze na klipy a dělají klipy, dělají rozhovory a otevřeli si e-shop a začali tady s tím superovým tričkem, jo, který doufám, že všichni vidíte. Mně se to tričko hrozně líbí, teda upřímně, já když jsem to tričko viděl, tak jediný, co se mi na tom tričku nelíbilo, bylo to, že jsem ten nápad nedostal já, protože kdybych dostal ten nápad já, tak to tričko rozhodně vydám, protože se mi fakt líbí, je tam Ježíš Kristus a je tam palice trávy, takže prostě pro mě, za mě absolutně úžasný tričko. A to neříkám jenom proto, že mě poprosili, abych to propagoval, ale to říkám proto, že to tričko se mi opravdu líbí a já bych nepropagoval nic, co se mi nelíbí. Oni mi už ukázali to tričko předtím a věděl jsem, do čeho jdu, takže proto jsem se rozhodl, že ho propagovat budu, protože to tričko je prostě úžasný. Takže něco víc, nějaké další informace o tričku. Já to mám tady vedle sebe na počítači, jo. Takže cena triček bude 18,99 euro. Pozor, to tričko je pouze limitovaná edice. Ano, pouze limitovaná edice 50 kusů. Zároveň pro fanoušky kluci vymysleli slevu 10%. Takže pokud budete chtít koupit tričko, nebo kratomy, nebo nějaký další legální fety jako kanu, který prodávají, tak můžete použít kód DUFKA 10% a dostanete 10% slevu. Jo! Takže pokud že si u kluků nakoupíte za 30 euro a víc, tak vám pošlou dodávku zdarma, ať je to Česká republika a nebo Slovensko. Jo! Takže jdeme se podívat, co tady máme dál od kluků. Tak, takže ještě než se dostaneme k tomu, že já tady budu fetovat s váma kratom a kanu, tak se podíváme, co všechno kluci dělají. Takže je to vlastně parta dvou kluků. Jsou to vlastně to rapový magazín, kdy si jako ty kluci psali i články a teraz dělají jenom videa na YouTube, který se můžete podívat. Prostě dávají novinky z rapové scény, reporty, koncerty, dvakrát do roka dokonce dělají svoje akce, což mají teď zkaženo kvůli koronaviru. Ale já jsem si s klukama osobně promluvil a zdali se mi podle hlasu jako v pohodě týpci. Takže bych se rozhodně nebál od nich nakoupit. A chtěl bych vás poprosit, prosím vás, běžte si na YouTube a podívejte se tam na jejich kanál Pod mý hůd, jo? Pod mý hůd, mrkněte na to. Dejte jim subscribe, prosím vás, jo? Já jsem se na to díval a dá se na to dívat, je to celkem v pohodě. Protože kdyby se na to dívat nedalo, tak já to tady teď nenatáčím a nemluvím o klukách, jo? Nabídek mi chodí hodně na reklamu, nevybírám každýho. Takže jdem se na to podívat, co je tu dál. Takže podíváme se první na tu kanu. Kana je prej z Afriky, je to přírodní antidepresivum, dokáže půtlo potlačit úzkost. Je účinná sama o sobě, ale lidi si to přimíchávají i do trávy. Je to legální, je to naprosto legální, není to zakázaný žádným zákonem v Čechách ani na Slovensku. Je to prostě, vypadá to takhle, kana pod mý hůd, já poprosím kameru, aby zabrala z detailu tady, jo, díky, je to kana pod mý hůd, takhle to vypadá. Je to slabší než kratom, ale dá se to kombinovat i s kratomem. Uvolní to celé tělo i mysl, posilňuje účinky kratomu anebo i trávy. Akorát se to nemůže užívat společně s lékama teda, takže jako samotný. Já si to zakouřím teda, jako dám si jointa, zkouřím to a řekneme si, jak to má fungovat. Dále mi poslali dva druhy kratomu, jdem se na to podívat. Takže co je to vlastně kratom? Kratom je strom z jihovýchodní Asie. Má relaxační a euforické účinky. Poznáme více druhů kratomů. Liší se barvou žilek na listech. A podle těch se taky rozlišuje, jestli má ten kratom účinky jako relaxační anebo povzbudivé. V menších dávkách je euforický, zelený kratom je v menších dávkách euforický a ve větších relaxační. Bílý je spíš energický. Kratom, co prodávají v kluci,
v Potmi Hood je laboratorně testován, takže se nemusíte bát, že byste brali nějakou divnou věc. Kupují ho jenom od ověřených dodavatelů. V České republice a na Slovensku je kratom 100% legální, ale pouze, pouze pro sběratelské účely. Není to schválená potravina, takže se dá prodávat jenom jako ke sběratelským účelům. Kratom spoustě lidem pomáhá při úzkostech, při bolestech, když se třeba lidi stydí, pomáhá jim to na párty se uvolnit, aby mohli jako komunikovat více s lidma. Zároveň obsahuje spoustu antioxidantů a celkově je přínosný pro tělo. Jenom pozor, malé upozornění. Kratom se může používat maximálně 2x nebo 3x týdně, aby na něm nevznikla závislost. Jo. A teď se dostávám k druhé fázi videa a budeme si povídat o kratomu. Kratom jsem testoval, můžu říct, že vzal jsem si ho v 11 hodin ráno na čistý žaludek a necítil jsem tam žádný přechod, že by mi bylo třeba špatně jako u houbiček nebo něco takového. Začal jsem se cítit energický. A hlavně měl jsem chuť pořád něco dělat, což jako bylo v mém životě, jako se nestává každý den. Prostě měl jsem fakt chuť něco dělat, měl jsem spoustu energie, tak jsem šel jsem nakoupit a uvařil jsem takový fakt hodně náročný oběd. Ve skutečnosti jsem vařil vlastně asi 2 hodiny v kuse, což normálně nedělám. Takže můžu říct, že jsem byl energický, ten stav trval asi 4 hodiny. Za ty 4 hodiny jsem si absolutně nespomněl na to, že bych se chtěl zhulit. Nezhulil jsem se. Cítil jsem se příjemně a moje hladina energie byla na vyšší úrovni a já už jako ze mě jako víte, že moje hladina energie je velmi vysoko, protože o mě si lidi myslí, že fetuju, protože se na mě podívají a myslí, že jsem vyfetovaný, ale ne, to jsem já, to je moje hladina energie, já nepotřebuju kokain, víte proč, protože já jsem kokain. Takže ke kratomu bych řekl, jakože upřímně dobrý pozbuzující účinek, nemělo to žádný dojezd, když to odeznělo. Absolutně nic takového. Jediný, co bych jako vyzvedl, je ta chuť, jakože. Já jsem si to osobně teda dal do skleničky, odvážil jsem si 3 gramy, použil jsem k tomu váhu. A protože prostě jsem si to chtěl dát fakt přesně, protože teď jsem si povídal s pár lidma o kratomu a řeknu vám ty příběhy hned, takže jsem věděl, že to dávkování má být přesný prostě. Zkoušel jsem teda zelený kratom, což si myslím, že je tenhle, ale nejsem si tím jistý, protože já jsem ty kratomy obalil a mě ty barvy připadaly úplně stejný, takže já jsem vlastně, asi jsem barvoslepej, ale nedokázal jsem rozeznat, který je bílej a který je zelený. Takže já mám za to, že jsem měl ten zelený teda, protože jsem se cítil energicky. Můžu říct, bylo to dobrý, jenom ta chuť je taková jakože, jestli jste někdy měli takový ten mladý ječmen, tak bych to přirovnal k tomu, chutná to úplně stejně jako mladý ječmen. Takže je to hnusný, prostě to rozmícháte s vodou, aspoň já jsem teda rozmíchal s vodou a vypil jsem to jako ve stylu jako aby to bylo prostě už ve mně a abych to měl za sebou. Ale jako až na tu chuť, účinek dobrý, myslím, že to asi si to ještě jako dám, pravděpodobně nebudu to vyhazovat, určitě si to ještě dám. Jediný co teda, že na tom jako může vznikat závislost, pokud to budete brát každý den, takže prosím vás, berte ten kratom s rozumem, neberte to každý den. A teď přiběhám. Já jsem si teda odvážil 3 gramy a bylo to v pohodě, nešel jsem do víc. Měl jsem 3,25 gramu, aby to bylo přesně, jo. A potkal jsem ale teď pár týpků a povídal jsem si o tom kratomu a byl jsem s týpkama a říkám, bere tady z vás někdo kratom a týpek, jo, já si to občas dávám s kamarádama, dáme si kratom. A tak jsem říkal, a co, jaký jsi kratom, jaký jsi měl? A říkám, no, měl jsem ten bílej. A říkám, tak co vole, jaký to bylo? Bylo to dobrý, co ti to dalo? On říká, no jakože to byla jako jízda. On říká, já jsem to chtěl otestovat úplně naplno, tak jsem si dal prostě 5 gramů na poprvý. A říkal, že těch 5 gramů asi bylo moc, že prostě jakože měl problém ovládat tělo, měl problém mluvit. Bylo mu jako příjemně, jakože jo, ale byl prostě, že říkal, že těžce sjetej, že prostě potom ani nebyl schopný říct jako autobusákovi, kam jede. Takže jakože takhle, jakože na tom byl. Takže opravdu dodržujte to dávkování, nesypte to takhle jako do pusy, fakt si odměřte ty 3 gramy. A začal bych fakt na těch 3 gramech, tam psali, pokud vám ty 3 gramy nebudou působit, dejte si o gram víc. Na mě ty 3 gramy působily jakože perfektně. Bylo to dobrý, fakt energický, klidně bych si to dal dneska znova, ale mě teda, mě vyděsilo to varování. Že berte kratom maximálně 3x týdně, aby vám nevznikla závislost. No a hlavně, teď jsem potkal jednoho týpka, jo. Já jsem zapomněl jméno.
Ale kecali jsme a on normálně kecáme a zrovna on ten kratom normálně chlastal. On normálně, jsme byli v hospodě a on si nechal prostě přinést skleničku s vodou a lžičku. Nasypal si tam ten kratom, jo. Zamíchal to prostě. Vypil to a teď kecá, říkám, ty piješ ten kratom? Říká, jo, já to tady piju. On říká, víš, já už to užívám 3 roky. A říkám, já jsem na tom závislý. A říkám, já bez toho kratomu nejsem schopný fungovat. Já když si dám kratom, já prostě nefunguji, já si to musím brát každý den. A říkám, prosím tě, hele, nevíš o někom, kdo mi to sežene, já bych potřeboval 10 gramů za nějakou dobrou cenu to kupovat. Tak já to kupuju tady a tady to mají strašně předražený a scháním nějakýho jiného dodavatele. A říkám, samozřejmě, já znám pár dodavatelů, samozřejmě, dělám jim reklamu, takže je znám, takže určitě. Takže kratom jako za mě doporučil bych, říkám, neberte to každý den, ale jako bylo to solidní z toho důvodu, že prostě krásně to naběhlo, fungovalo to asi 4 hodiny, nebylo mi potom špatně, nemělo to žádný dojezd, necítil jsem žádný negativní účinky, neměl jsem potom zelenou moč nebo něco takového. Takže jako v pohodě, neměl jsem ani chuť hulit. Jako řekl bych, že je to takový jakoby o hodně silný kafe, pokud že teda se chcete bavit, nebo ale i do práce, protože já říkám, já jsem normálně fungoval, hlava mi fungovala, nebyl jsem jako nějaký prostě, že bych byl mimo, že bych se nepamatoval, právě naopak všechno fungovalo naprosto skvěle. Takže to bylo kratom, teď se podíváme na kanu, takže já teď půjdu smotat brko a nevím, jak ta kana smrdí nebo nesmrdí, takže to půjdu zkouřit ven, protože prostě mám na balkoně takový bordel. Ne, ani ne bordel, tak jako to ne, ale je tam taková akustika, že tam to točit nemůžu, musel bych mluvit nějak hodně potichu nebo šeptat nebo něco a to není pro mě. Takže si teď smotám brko, půjdu si ho zhulit ven a pak vám řeknu, jak teda funguje tady drahá kana. Jo! Tak teď je to asi 10 minut, co jsem dokouřil brko s kanou od Potmihut. Můžu říct, že dal jsem si tam normálně 2 druhy skanku a CBD, sour apple a prostě jsem to jenom tak jako nahoru pocukroval tou kanou, nasypal jsem toho trošku. Hulím to brko, chuťově můžu říct, že neškrábe to tam, nemá to žádnou jako nepříjemnou chuť, spíš bych řekl, že ta kana se jeví v tom brku jako prostě další terpen nějaký. A můžu říct, teď je to asi 10 minut, co jsem to kouřil. Ale nejdřív jsem byl jako energický jako po tom brku a teď cítím, že tam nastupuje další nějaká věc. A to jsem začal cítit, což bylo zvláštní, tady prostě takhle, mají na hlavě. Jsem cítil, jak se mi to tady zahřívá, něco se mi tady uvolňuje. A tak to prostě klesá, takový jakoby příjemný mráz mi projel celým tělem. A cítím, že jsem jakoby hodně v klidu, jako uvolněný, jo. Cítím se jako víc v klidu. Je to příjemný být zhulenej, ale myslím, že bych teď dokázal takhle jenom sedět a dívat se před sebe. A nemusel bych se ani s někým povídat, ani mluvit, jenom by to stačilo jako sedět a dívat se před sebe. Takže jako můžu říct, že o té kaně se říká, že má jakoby uklidňující účinky a já to musím potvrdit, já se fakt teď cítím hodně vyklidněný. Hodně vyklidněný. Je to takový, že se mi už úplně nechce dělat to video teď. Až takovýhle klid, jakože spíš až úplně do lenosti to přichází. Jako teda, pokud že teda přijdete jakože unavení nebo nasraní po celodenním dni v práci a chcete se vyvalit u televize a jenom ležet pár hodin a nad ničem nepřemýšlet, tak tohle bych vám jako doporučil, že já se fakt teď cítím uvolněný. Fakt jakože takový jako wow. Takže jako rozhodně kana stojí za vyzkoušení. Já děkuji klukům, že mi poslali pytel, dostal jsem 5 gramů od nich. Má to takovou žlutou barvu. Neurčitou vůni. A já jsem tam toho nasypal opravdu jenom minimálně. To byla jenom opravdu minimální troška. A ten účinek cítím, takže já klukům k Spotmihut moc děkuju, že mi poslali jednak tohle krásný tričko, který bych všem doporučoval, pouze 50 kusů prostě speciální edice, takže jako doporučuji rozhodně koupit, já jsem s ním spokojený. A já jsem to dokonce nevydržel a musel jsem si to triko vzít do hospody už hned, jak jsem ho dostal, tak moc se mi líbilo, chtěl jsem se s ním ukázat, opravdu jako
Neříkám to schválně, fakt se mi to triko prostě líbí, jakože. A tenkrát tam taky to bylo zajímavá zkušenost, jako jsem rád, že jsem to vyzkoušel a bylo to v pohodě prostě. Kdyby to bylo hnusný nějaký, velmi o tom zlé, tak bych to řekl, omluvil bych se klukům, že sorry, vole, tady to já propagovat nemůžu, vole, jsem se z toho pozvracel, bylo to strašný, ale bylo to dobrý, můžu říct, že to bylo energický, bylo to zajímavý. Jenom říkám upozornění, nedělejte to každý den, ať nedostanete na tom závislost, jo. Samozřejmě na tom asi bude závislost taková, jako mají normálně lidi na kafi, na cigaretách, a to se podceňuje, tady to třeba závislost na kafi se absolutně podceňuje, nikdo moc nemluví o tom, že normálně lidi mají závislost na kafi úplně strašnou. Moje bývalá přítelkyně, kdyby si ráno nedala kafe, aby jako zabila prostě, to je prostě, to měla s kávou, jako já, vole, prostě, vole, s trávou. Nějaký lidi prostě potřebují 4x denně kávu, aby mohli fungovat, a nějaký lidi potřebují denně 4x denně trávu, aby mohli fungovat. Jo, prostě každý to má jinak. Někdo rád kávu, někdo rád trávu. Všichni jsme jiný a o tom ten svět je, protože kdyby jsme byli všichni stejní, kdyby to byla taková nuda, že bychom se toho poblili. Prostě tak to je, no. Prostě chce to trochu filozofie v tom životě, no. A jo, já teď prostě jdu udělat nějaký B-roly tady k tomu videu a... Tyjo, jsem fakt zvolený, jakože fakt jsem uvolněný víc, než jsem čekal. Fakt jsem jako uvolněný. Kdyby byl někdo fakt šíleně ve stresu, fakt si tu kanu nechal. Na případ, jak mě jdu na sere, vole, já budu někoho zabít. Si půjdu zavolit kanu. A někdo přežije. Takže asi tak, no. Tak jo, já jsem fakt nějak divně zaseklej, ty vole, úplně línej to i vypnout, ale zároveň vím, že pokud ta kamera poběží, tak bych měl něco říkat. Tak jo, kluky najdete na YouTube, najdete je na Instagramu, samozřejmě odkazy pro ně budou tady pod videem, ano. Zároveň, co bych mohl říct nebo chtěl, díky, že se na mě díváte, děkuji všem, mám vás moc rád, mý drazí diváci. A pokud by někdo měl zájem o nějaký propagační video, propagovat nějaký výrobek nebo nápoj nebo něco, chcete, abych se na to podíval, zavolejte mi nebo napište mi na viktor.jah@seznam.cz a můžeme se pobavit, pokud jste nějaká menší firma nebo začínající firma, udělám vám reklamu za 5 000, pokud jste větší firma, co vydělává, bude to 20 000. Za úplně tu samou reklamu. Mám to tak, ano. Ano, skrz jako zájem teď firmám, co vydělávají peníze, tady ta nabídka reklamy platí za 20 000, protože se vám to vyplatí, budete tam mít kliky, budete tam mít odkazy, algoritmy v Google si vás díky tomu najdou, takže vám se to vyplatí, já vím přesně zhruba, jak potom budete vydělávat. Protože dělám reklamu sám sobě a vím, jak potom vydělávám, takže prostě pro firmy, co vydělávají peníze, tady ta reklama, recenze, čehokoliv, 20 000 korun, pokud jste začínající firma, máte malý rozpočet, stačí 5 000 korun. Tak jo, to by bylo dneska asi všechno, já vám děkuju, že jste se dívali a můžete čekat teď pár videí, příběhy, no spíš na pokec s Viktorem, protože se mi stalo spoustu věcí. Já mám fakt jako teď mám jako seznam, o čem točit, takže se těšte, bude to vycházet. Takže mír s váma, Ja Rastafari Selassie, a protože je svět zlej, lidi musí fetovat, takže prosím vás, fetujte správné věci, pokud možno přírodní věci. Aby z vás nebyli zmrdí, protože špatné věci, špatné drogy vám vymelou hlavu a vy si to ani neuvědomíte, že lidi prostě co fetujou, oni to vymele hlavu, oni pak neuvažujou stejně, oni prostě jim to sníží IQ a oni si to neuvědomují, oni jsou prostě kolikrát jim tady teče slina, oni si to ani neuvědomují, protože prostě ty drogy snižují IQ a berte prostě vás správný drogy, berte trávu, ta IQ nesnižuje. Tráva je nejlepší droga, já ji nepropaguju, ale vlastně jakože musím to říct, tráva pomáhá, prostě je to nejlepší přírodní lék a já jsem rád, že teď tady máme aspoň CBD, že lidi můžou používat trávu, že sice si nemůžou užívat jejich psychoaktivních účinků potom CBD, ale léčivé účinky tam jsou. Prosím vás, farmacie vás zabíjí, tráva vás léčí, takže léčte se trávou, mrdejte na farmacii. Ja Rastafari Selassie, uvidíme se brzo, jo.